V minulosti jsme znali hlavně zavírací nože od pana Willumsena, dánského nožíře, který založil svoji značku, tuším tak před rokem, před dvouma, se objevila na trhu, nebo aspoň v nabídce našeho dodavatele, a to tak většinou odpovídá. Ale ani tak se nijak zvlášť nerozšířil počet pevných nožů, který pan Willumsen navrhl a vyrábí, protože většina těch nožů, ono jich je víc, ale skoro všechny mají takřka stejný tvar jako tento. Lišejí se ocelí, lišejí se barvou, velikostí, ale ten základní tvar je velmi podobný vždycky. Tohle je AUS8čková verze, nečerněná, s černýma střenkama. Sympaticky široká čepel, vhodná velmi dobře ke zpracování i potravin, ale i k jiným pracem. Zase na druhou stranu ten hřbet je robustní, takže na jakoukoliv práci vhodnej. A při té šíři to jde do takové, teď jsem se mám říct, do takové tenkosti, že si pohodlně nakrájíte nějaký ten salám a podobně. Rukojeť je malinko kratší, ale není to. Ona nesvírá, takže to není nepříjemný. Kidexový pouzdro a teklok.